Jo. Takže dobrý večer, paní Marmanová, jsem rád, že jste přijala pozvání na velmi rychlou diskuzi, která se týká především vodárenství a ona souvisí s tím, že jsme v nějakém kontaktu k této problematice již byli a vy kandidujete do Senátu v Praze. S tím, že jste se dostala do druhého kola, ale nezávisle na tom jsme spolu komunikovali již předtím a vy jste odpověděla na otázky Nadačního fondu Pravda o vodě, kterého jsem zakladatel. A díky tomu jsem vás potom oslovil s možností nebo s žádostí o rozhovor, aby lidé věděli, co si v podstatě o té problematice myslíte. Takže vás vítám a děkuji za to, že jste si v tuto pozdní hodinu udělala čas. Ano, dobrý den a děkuji za pozvání. Na to začnu rovnou otázkou. Ta otázka souvisí v podstatě s tím základním, co se týká nejenom vodárenství, ale v podstatě veškerých těch strategických odvětví, k tomu se časem asi dostane. U toho vodárenství se to týká v podstatě vody, infrastruktury, prodeje vody, peněžních toků a zisku z vody. A ta otázka zní, kdo tohle to má mít v rukou. Jestli řeknu veřejný sektor, anebo soukromý sektor, ať už prosím vás český nebo zahraniční, no to je v podstatě jedno. To znamená, jestli to má být provozováno jako veřejná služba, spravováno a provozováno jako veřejná služba, a ne jako zdroj v podstatě generování zisku soukromých firm. Pro mě je ta odpověď jednoduchá. Má to být v rukou veřejného sektoru, tedy státu a obcí, a považuji za naprostou chybu, řekla bych až zneužití, že v určité etapě i v Praze a v řadě dalších měst došlo k privatizaci takto strategické suroviny, vlastně nebo využívání takto strategické suroviny. Myslím si, že to mohlo být i pod tlakem různých firm, které na to měly zájem. Mm-hmm. A teď teprve zase dochází k tomu, že voda se vrací do rukou obcí. Praha už to udělala, samozřejmě už před několika lety. Myslím, že to je už obecně sdílený názor, alespoň v Praze, ale nevím, jestli ve všech obcích České republiky, protože jsem nezaregistrovala tak úplně diskusi, že by někdo řekl, to bylo úplně špatně. A musíme se vrátit k tomu, aby to byl veřejný statek a netýká se to, to jste zmínil nebo narazil na to, netýká se to jenom vody, týká se to energetiky, týká se to prostě pro život lidí extrémně důležitých komodit, které prostě není možné ponechat pouze trhu, protože potom na té vodě jsme viděli, zisky odplývají mimo, třeba i do zahraničí, ale zdražuje se voda, protože se musí třeba rekonstruovat ty rozvody, všechno. To znamená, že vlastně z těch zisků nemají prospěch občané, ale naopak platí čím dál víc tedy za vodu. Já tady si myslím, že jste vysvětlila jednu podstatnou věc. U těchto strategických odvětví v podstatě to jsou síťové záležitosti a u toho neexistuje v podstatě konkurence. U vodárenství rozhodně ne, tam prostě vám máte jedny trubky, kterýma ta voda přiteče a další jedny trubky, kterýma odteče a vyčistí se. A tady v podstatě diskutovat o tom, že to je nějaká práce trhu v tom případě, když je to monopol a ještě k tomu takový, který je postaven na tom, že infrastrukturu zafinancují občané a bez té infrastruktury žádnou vodu neprodáte, tak je to hra na trh. A velmi hezky to řekl soudce Weinstuk v Krajském soudu v Brně, který k tomu řekl těm vodárenským kauzám, veškerá faktická moc je v rukou nadnárodních koncernů a všechno ostatní je stále trapnější hra. A řekl, že ten proces, jakým se to dostalo do soukromých rukou, byl protiprávní. Jo. Samozřejmě velmi, velmi se mi líbí to, co jste řekla, že se to týkalo těch dalších odvětví, protože že to byla chyba. Jo. Protože ona, ne, že to byla chyba, ale že to byl i úmysl. K tomu se možná ještě taky dostaneme, protože k tomu tu jednu otázku tam máme, která souvisí s tou peticí. Vy jste mi v podstatě odpověděla částečně i na tu druhou věc. A to je taková ta logická otázka, která spoustu lidí si to vlastně neuvědomuje, občanů, protože vlastně nevnímá to, komu platí, kdo to spravuje, kdo to provozuje, kdo vlastní infrastrukturu. Když se zeptáte lidi na ulici, komu platí za vodu, tak oni vám řeknou možná název firmy, ale oni neví, komu ta firma patří. A ta logika, ta logická otázka zní v podstatě, jestli souhlasíte, já předpokládám, že ano, ale přesto ji položím, s tím, že ten, kdo něco investuje,
A když do něčeho investuje, tak samozřejmě ten by z té investice měl profitovat a ne, že z toho bude profitovat nějaký, řeknu, koncern, překupník, anebo to je jedno, jak to nazvem, protože v tomhle tom to funguje taky a nějaká forma nějakých šmejdů, jo? Když už to řeknu úplně natvrdo, protože je nelogické, aby jsme stavili elektrárny, ale pak jsme nebyli schopni tu investici zpátky vlastně ani dostat z toho, co platíme a nedej bože to, co jste naznačovala, že cena vody pořád roste a furt chybí peníze a přitom miliony, miliardy tečou do zahraničí. Takže váš názor na to, komu ta investice má sloužit a komu má vydělávat. Ať to se bavíme nejenom o vodárenství, to se bavíme o základním principu, který by bylo dobré, v tom, pokud se vám podaří do toho Senátu, zdůrazňovat. Pánové, když se budeme bavit o smyslu zákona, o tom, jak to má fungovat, tak si uvědomme jedno. Takhle by to mělo fungovat. A já se snažím všechny ty lidi, s kterými komunikuji, k této základní myšlence přivést. A proto se vlastně na tak úplně, pardon, v podstatě hloupou otázku ptám. Ano, ano. Tak odpověď je jednoduchá. Má to být veřejný statek a má mít být v rukou veřejného subjektu, veřejnoprávního subjektu. Optimální je, aby samozřejmě existovala nějaká státní koncepce a v souladu s ní fungovaly obce, ty to mohou mít v rukou, ale zase nemělo by to být ponecháno živelně, jestli se teda rozhodnou to prodat. Protože tím zatíží ty občany, ale tím můžou i dramaticky třeba teoreticky i zvyšovat náklady na bydlení. Víme, že to je teď velký problém. Jednak samotné bydlení stojí čím dál víc, jednak energie narůstají. A když k tomu ještě narůstá cena vody, tak vlastně potom stát to sanuje lidem třeba sociálně slabým a jiní odčerpávají zisky. Je to prostě jako úplně absurdní. Čím dál menší skupiny lidí bohatnou a v jejich rukou se soustředí bohatství, namísto toho, aby se vracelo pro ten veřejný účel. A ten veřejný účel není stanován jako z těch peněz, které se z toho vydělají. To je prostě jako rozpojili zisky a investice, aby zisky byly. A myslím si, že by se Baťa velmi podivoval, jo? Že toto vlastně jako nemůže, to není perpetuum mobile, které může fungovat, musí narazit do zdi, protože když někdo teda jako vydělává, tak ale musí investovat. A rozpojit toto pak znamená, že investice a třeba i pak platby jako nějaké příspěvky na vysoké ceny, ať už vody nebo energii, tak platí stát, ten se zadlužuje, roztáčí se inflace a jiní mají velké zisky. Proto se teď teda samozřejmě je to takové záložní řešení, mluví o tom, že se teda zdaní ty nepřiměřeně velké zisky, ale ono to ukazuje ten problém toho rozpojení těch zisků a investic do té podstaty toho fungování tady té služby. Aby, a ten soukromník prostě není motivován, aby ty zisky používal na tu investici. A jak jste říkal, tam vlastně neexistuje normální trh v té vodě, to je monopol jako svého druhu. Takže proto to podle mě nemůže fungovat jako řádně, jako řádný trh, kde soutěží, já nevím, dodavatelé prostě zeleniny a ovoce na trh a tak dále. To prostě tady nemůže fungovat, proto to musí stát a obce mít pod kontrolou. Vy jste v podstatě to pojmenovala úplně všechno, co my k tomu říkáme. Ten systém, my jsme se o tom bavíme dost často s paní Švihlíkovou, tomu se říká dobývání renty. Jo? To znamená oddělení neoddělitelného investice nebo nákladu od zisku a od peněžních toků, samozřejmě vědomé a je k tomu zneužíván ten státní systém. To znamená, musí tam být souhlas tichý nebo velmi podivný souhlas v podstatě vlád, které těmhle těm subjektům budou na ruku, protože tu legislativu touhletou formou umožní vlastně to skoro zlegalizovat. Říkám skoro, jo? Opatrně tady já nesouhlasím, že to je legální. A jde o vlastně privatizaci zisku a zestátnění nákladu postavené na tom, ano, že stát to je správně, co jste řekl. Ano, přesně. Privatizace zisku a zestátnění nákladu a teď to vidíme extrémně u těch energií. Ano, tak ano. Ale stát, a já to samozřejmě podporuji, aby stát pomáhal lidem, určitě i za cenu obrovských schodků, bezprecedentních, ale něco není v pořádku, protože potom ten stát bude zkrachovat, občané jsou zoufalí a nemnoho těch skupin, těch nejbohatších, tak vlastně ti si užívají zisky
A myslím si, že to stojí za to, aby to rozebrali ekonomové, že to takhle v tomto odvětví, jako ten trh vlastně nemůže dobře fungovat, že to je zakleto přímo v té podstatě, když dojde k té privatizaci na v situaci, kde ten vlastně trh a ty tržní mechanismy nefungují, nehlídají to. Takže já samozřejmě nejsem ekonom, abych to teď rozebrala, ale myslím si, že vlastně vůbec ani stát, ani obce toto nikdy neměly privatizovat, mělo to zůstat jejich rukou. Bohužel se to stalo, bylo to ponecháno úplně volnému rozhodnutí obcí, jako bohužel celá řada jiných věcí. Já uvedu jiný příklad, jestli můžu odbočit, protože zajímám já, co se děje v Praze a zatím na to nikdo neslyší a je to jako velmi podobné. Praha má dopravní podnik, který spravuje metro. To je taky vlastně nějaká síť jako dopravní. A to jsou vlastně koleje, tunely, všechno, pozemky, nemovitosti, vestibuly. A představte si, že před několika lety bylo odhlasováno na dopravním podniku a hlavní město Praha proti tomu nějak neprotestovalo, to protestuji jenom já teda, to chci říct, že ty pozemky a nemovitosti, všechno, co, z čeho se skládá to metro, kromě těch vagónů, že se bude privatizovat. A skutečně, a že to je přebytečný, nepotřebný majetek, tak to je odsouhlaseno. Takže teď dochází k privatizaci jednotlivých stanic metra a zdůvodňuje se to lákavě, že teda ty stanice metra v Praze, kdo to zná, tak některé jsou opravdu velmi zanedbané, dlouho se nerekonstruovaly a že když se to zprivatizuje, založí tam nějaký společný podnik, joint venture nebo smlouvu o smlouvě budoucí se prodají ty pozemky, že ten soukromý developer zrekonstruuje ty vestibuly a tam mu to všechno bude patřit a Praha a dopravní podnik už bude mít jenom služebnost, že to jako bude moci užívat. Ne, mně to připadá neuvěřitelné a toto se ale děje v Praze, provádí to, ona to prováděli více těch koalic, ale i ta, která teď skončila vlastně volbami, a já nejsem schopná nikomu, ani od Pirátů dokonce, kteří teda jako bojí s korupcí, vysvětlit, že toto je úplně nemravné, že jednou prostě tady za 10 let přijde nová garnitura a bude říkat, počkejte, vy jste nám prodali všechny stanice metra a co když se tam něco stane? A kdo to bude rekonstruovat, až to zase bude zadat? Když na to Praha a dopravní podnik nebude mít právo, že když nejste vlastník, tak nemůžete to opravit, tam něco postavit. Notabene se to ještě prodává za hubičko. To je další věc, která se děje, že ta privatizace ať vody, nebo tady stanic metra se děje opravdu za hubičku, protože ty pozemky samozřejmě teď třeba mají nějakou hodnotu, ale v budoucnu to budou miliardy, ale ty firmy to dostanou prostě třeba za 50 milionů. Celou stanici metra. No, tak jako já to jenom přirovnávám k tomu, že to je alarmující a využívám této situace, že s vámi natáčím pořad, protože myslím si, že to má paralelu. A takhle přesně nekoordinovaně, naprosto živelně došlo k privatizaci vody a zatím určitě byly podobně jako u těch stanic metra tlaky těch, kteří si to chtěli levně koupit. Vy jste to popsala v podstatě úplně přesně, takhle to fungovalo i v této záležitosti. Ale tady je to tím rozdílem, že oni nechali těm městům ty trubky, do kterých jste jako ve vlastnictví, to znamená, město se musí tyhle ty trubky jako vlastník se o ně starat, musí do nich investovat, ale vyvedli z toho peněžní toky, které tečou až na konci, to znamená právo inkasovat od lidí vodné stočné a do vodného stočného si zakalkulovat zisk. Já jsem teď seděl 3 dny. Jenom co na to říkáte a tady u toho metra je to ještě horší, protože už nebude nám patřit nic. To je úplně absurdní. To je stejná situace jako na Severní Moravě, kde prodali jak trubky, tak prodají vody. Jo? To je úplně jako absurd. To je prostě úplně nesmysl. Prodáte studnu na vlastním pozemku a ještě k tomu toho pána, který vám z toho tahá tu vodu. Jo? A pak chodíte k tomu pánovi prosit, aby vám tu vodu dal. A když byste chtěla si postavit další studnu, oni vám řeknou, ne, tady je málo vody, tady nemáte co stavět, tohle je naše pozemek, jo, takže k tomu není tak, co dodat. No, to je přesně ono. No, takže to chápete velmi dobře, já vím, že jsme se na toto téma bavili kdysi u vás v kanceláři, můžu říct, a to řeknu rád tady, že jste za 20 minut pochopila to, co některým soudcům trvalo 4 roky, 5 roku, 10 roku, to znamená princip toho provozního modelu rozděl a panuj. Já jsem tady začínal
jenom chtěl říct, já jsem před 3 dny seděl na vrchním soudu nebo na městském soudu v Praze v rámci kauzy vytunelované městské vodárny Kladno Mělník a byla tam paní soudkyně, která mi říká, pane Novotný, jak to vlastně funguje, jak to funguje ten princip s tím rozdělením té vodárny, jak to vidíte vy jako žalobce, jo? Jak žalující, pardon. A já říkám, je to jednoduché, máte městskou vodárnu a ta vlastní trubky a vedle toho prodej vody. A prodej vody, tam jsou ty peněžní toky. A teď někdo přijde a řekne, dejte nám ten prodej vody a nechte si ty trubky, my vám to budeme provozovat, nemusíte se o to starat, my zajistíme, že voda bude růst 30 roků o inflaci, prostě sliby úplně neskutečné, samozřejmě nesmyslné. No a někdo, kdo se stane následně třeba generální ředitel toho soukromého koncernu nebo se dostane do dozorčí rady, to prostě zblbne ty zastupitele, oni to odsouhlasí. Za půl roku na to zjistí, že nic z toho, co se slibovalo, neplatí, že nebudou ani dotace, neporoste cena vody o inflaci, naopak to roste daleko víc. No a že jim chybí na investice, tak začnou zdražovat vodu. A zjistí, že z fabriky, která do té doby měla všechno, mají infrastrukturu, ale nemají ani vodárenskou inteligenci, protože ti zaměstnanci přešli do toho a jsou plně závislí na tom koncernu. A to jste popsala v podstatě vy na tom metru. A ta soudkyně mi říká, no jo, ale ten soukromník má právo vydělávat. Já říkám, ale máte 2 akciové společnosti. Máte akciovou společnost městskou, která vlastní infrastrukturu, máte akciovou společnost provozní soukromou, která provozuje tu infrastrukturu. Ze zákona obě dvě jsou založené za účelem dosahování zisku. Na to ta soudkyně, poprvé jsem viděl po 20 letech, říká, ale ta městská společnost je městská, ona provazuje jako veřejnou službu. A já říkám, ne, vlastnění infrastruktury není veřejná služba. Provozování vodovodu je veřejná služba. To znamená, pokud se budeme bavit o tom, že je vlastnictví infrastruktury, vlastnictví metra je veřejná služba, k tomu to potřebujete, tak samozřejmě i ten provozování toho metra nebo provozování těch vodovodů a kanalizací je veřejná služba. A nemůžeme říct, že soukromník má právo na zisk a stát má právo na investice. To je přece nesmysl. Jo? To znamená, my máme povinnost všechno financovat, a nějaká malá skupina spekulantů nebo koncernů má právo inkasovat zisk, takže systém musíme napravovat a ne řešit na konci, že budeme toho nenažraného tygra, který se jde najíst, chytat za ocas a říkat mu, nejest tolik, my tě budeme hlídat. Ne, toho tygra tam k tomu nesmíme pustit a ty odvětví musíme dostat zpátky do podoby té veřejné služby. A to je vlastně to, když jsme se k tomu dostali přes to metro hezky, na co jsem se v podstatě chtěl zeptat, protože to souvisí s tou peticí, o které jsme se spolu taky bavili. Jo? Ta petice, vy jste totiž řekla, vlastně nějaký dlouhodobý plán rozvoje, že chybí tady prostě koncepce v země, v té, hlavně jste to myslela podle mě v té energetice, jestli jsem to dobře pochopil, takhle nějak jste to zmínila. Já jsem měla na mysli vlastně i v tom vodárenství, protože to... ten problém je, když jako chybí ta koncepce, tak se ty obce chovaly živelně, vůbec neměli pocit, že by to bylo špatně a oni dostali ten statek a ten začali privatizovat. Já bych to přirovnala k jiné věci. Privatizace bytů byla. V roce 1991 byl veškerý původně státní bytový fond, který spravovali podniky bytového hospodářství, tak převedený zákonem, tam bylo zákon o přechodu majetku ze státu na obce. A já jsem tehdy byla v parlamentu a velmi plamenně jsem to napadala. Tehdy po dohodě s ministrem privatizace Tomášem Ješkem, který také pochopil, že pokud se převádí majetek státu na obce a je to nějaký statek, který aspoň z části ty byty mají sloužit jako sociální byty, takže se musí stanovit nějaká pravidla všeobecná, jak s ním obce budou nakládat. Čili já jsem nebyla proti tomu převodu majetku, tomu, že ty obce dostaly z jakýchkoliv pravidel, to znamená, potom docházelo k živelné privatizaci, bez pravidel docházelo ke spekulacím a mnohé obce dneska mají mnohem menší bytový fond, než který potřebují. A to, co říkám, není proti privatizaci bytu. Já jsem privatizaci podporovala, ale vždycky, když něco privatizujete, tak musíte zaprvé privatizovat to, v čem může existovat trh, to u bytu může. Přesně. Ale za druhé, musíte mít pravidla, která brání těm spekulacím, protože pak někdo na tom extrémně vydělá a navíc nebyla stanovena pravidla, že určité množství bytů, třeba
10%, 15% na tom trhu si obec musí nechat a musí mít možnost... Pro ty sociálně plnit, slabé. Ty sociálně slabé. To se nestalo a bylo to v důsledku té živelnosti a neexistence pravidel. A to tež je teda u té vody. Prostě obce to dostaly, jako kdyby si s tím mohli udělat cokoliv. A dokonce nebyla ani koncepce na to, že aby to bylo zákonem závazné, že nemůžou to privatizovat, že vlastně nemůže dojít k tomu rozpojení, jak jsme se o tom bavili, že to je rozpojený zisk a čili nárok na investice. Paní Marvanová, tady vás zastavím, tady si myslím, že nemáte jednu důležitou informaci. Tam Fond národního majetku, tam, nebo Ministerstvo zemědělství, tam v roce 2000 do těch stanov, těch společností propašovalo záklopku, že ty akcie jsou převoditelné pouze mezi městy a obci a mělo zlatou akcii, která by říkala, pokud s tím začnete kšeftovat tak a my nebudeme hlasovat pro, tak to nesmíte prodat. Ale oni to přesto dělali, oni obešli ten zákon, na to máme pravomocné rozsudky, že vymysleli systém, jak obejdou zákony České republiky, ty stanovy a v podstatě prostřednictvím nastrčené české spořitelny a dalších subjektů ovládli ty vodárny. Dostali se k tomu zevnitř, spekulativně, vyměnili vedení těch městských vodáren, tam dosadili svoje lidi, přímo ty koncerny, a ty koncerny sami sobě připravili potom valnou hromadu, kde to sami sobě pronajeli na 20-30 let. A ti starostové už tam byli potom v roli v podstatě poslušných oveček, protože oni měli podepsané nějaké smlouvy, kde byly sankce, to říkal ten Vaňštuk, o kterém jsem tady mluvil, že to je opravdu, že tak brutální věci ještě neviděl a to soudí, já nevím, 40 let, jo. To znamená, ta snaha toho státu tam zabránit tomu i byla. Já už jsem na to upozornil v roce 2002 prvního ministra Palase, kdy jsem mu doložil, že mu koncerny tady skupují vodárny pod zadkem, ale nebyla politická vůle. A dokonce mi bylo přímo řečeno, pane Novotný, děkujeme za informace, my bereme na vědomí. A když jsem se zeptal, co to znamená, že to berou na vědomí, takže dokud nebude politické zadání, tak to ministerstvo nebude řešit. Jo. Takže pro mě to bylo jako v tu chvíli opravdu děsivé, protože jsem věděl, co nás čeká. A důsledky si neseme tady. Pozor, podařila se půlka republiky ubránit, právě protože jsme začali o tom informovat a našli jsme lidi, jako jste vy, kteří se začali ptát, nesouhlasili s tím, šli proti tomu a tím, jak se podařilo ubránit jedna, tak už potom lidi zjistili, že to jde, tak se to podařilo ubránit. Ale vždycky byl problém s lidmi zevnitř. Ten koncern, prosím vás, může stát za hradbama a buší do těch hrad, ale dokud mu někdo zevnitř neotevře ty dveře, a zevnitř byli ti politici, pozor, a ministerstvo zemědělství, které mělo právě tu zlatou akci a tu záklopku, tak kdyby tihle ti hlasovali proti, tak se to nikdy nestalo. To znamená, ano, je tam ta hloupost nejvíta těch zastupitelů dole, ale hlavně je tam systémová chyba v tom, že do toho šli, že tomu šlo na ruku to ministerstvo zemědělství a ono tomu jde na ruku pořád, protože to vlastně kryje. Nechce to řešit, i když mu předkládáme rozsudky a podobně. A to je poslední pravda. Věc. Omlouvám se, tady je ještě poslední otázka, protože máme 30 minut a nám to pak vypne. To je ta otázka, která souvisí s tím, co jste řekla. Koncepce, aby to systémově bylo opraveno na začátku. Zacyklení peněz v tom odvětví, aby ty peníze, které se od lidí vyberou, skončily v tom odvětví a teprve pokud tam bude něco chybět, tak ať dobře, pak v tom případě, ať stát na ty velké investiční akce dá, nebo případně si šáhne na dotace z Evropské unie. A poslední věc, to je to, co vy máte v programu, a to je nějaká spravedlnost. Jo? Protože pokud tady někdo v podstatě opravdu protiprávním stylem jde do toho, že se dostane k tomu monopolu, a my to máme prokázané dost pravomocnými rozsudky, tak přece je nemorální chtít po těch lidech, aby teďka platili od těch lidí nehorázné ceny za to, že to zaplatí ještě po třetí. Jo? Poprvé to zaplatili, oni to koupili za 50 milionů a teď to chcou prodávat za 700 milionů nebo za miliardy. To je přece nesmysl. To jednak je to fakt jako pro ty lidi absolutně demotivující v tom systému. A hlavně, když už máte ty rozsudky, tak byste k tomu přece nešla. Řekla byste ne, vy nám to vrátíte a vrátíte neoprávněné obohacení. Jinak budete mít ostudu po celém světě, protože to je jasné, že to je prostě nemorální, jo, když to řeknu takhle. A ta spravedlnost, si myslím, včetně té morálky, tady dostává nejenom právo. To víme oba, jak tady funguje OKD, jo, a můžeme se bavit, jak tady funguje justice. Ale jako, já si myslím, že právě senátoři jsou tady od toho. A to je věc, kterou my jsme vlastně v té petici přinesli. Tyto tři principy jsme přinesli v té petici. Tam jich je 10, ale oni vlastně těchto tři věci pokrývají. Aby lidi měli jistotu. V ústavě,
ústavní právo lidí na vodu, aby to bylo nadřazeno veškerým těm soukromým zájmům, aby nikdo nemohl říct, v Americe je soukromí, 30% našich akcionářů rozhodne o tom, jak to bude vlastně fungovat a 70% občanů, kteří to celé postavili, to zaplatí. Tohle to je záležitost, která je už v jiných státech zakotvená jako ústavní právo na vodu, takže se to dá vysledovat v zahraničí, samozřejmě upravit na naše podmínky, netvrdím, že to je záležitost jednoduchá. A s tím souvisí potom ta, řeknu, národohospodářské plánování v tom odvětví s principem toho, že lidi budou vědět, že co zaplatí, skončí v tom odvětví a neoteče do ciziny. A navíc, že nebudou platit za blbost nebo za lumpárny těch politiků, kteří v tom jedou. Když se podíváte do justice.cz, tak zjistíte, že spoustu dnešních politiků nebo minulých politiků sedí v orgánech těch koncernů, tak rovnou máte propojení, úplně jasně vysvětlení, kde ty trafiky jsou. A samozřejmě těch variant, kdyby sledujete peněžní toky a víte, najdete, kde kdo s kým funguje. A to je vlastně věc, kterou jsem se chtěl zeptat úplně nakonec, která souvisí s tou Prahou. Ta Praha úplně vyřešena není, tam je 51%, přes 50% vlastní koncern a 49% vlastní město, hlavní město Praha. A samozřejmě snaha je, nebo by měla být podle mě, a to mě zajímá váš názor, jestli to odkoupit celé nebo ne, to znamená dostat se k tomu, že prostě to bude spravované jako veřejná služba v co nejkratší době za podmínek, které budou pro občany korektní. Ano, naprosto souhlasím, je to záměr Prahy a závisí to teda na, samozřejmě na ochotě jednat, ale myslím, že jak vodu by měla vlastnit Praha, tedy celé to vodárenství, ano, to ano. Jak ty trubky, tak vlastně tu službu, tak ale se to týká energií, to chci říct, dneska Praha 100% vlastní pražskou plynárenskou, ale má jenom určitý podíl v pražské energetice, to je taky špatně, protože zase dochází k odčerpávání zisků. Mm-hmm. A třeba pokud jde o ty plynárny, my jsme měli zisky velké z toho a teď jsou tak nepřiměřené náklady, které mají nést lidé a stát. Je to velmi absurdní, ale pořád je lepší, že ty pražské plynárenskou my vlastníme a můžeme nějakým způsobem to ovlivňovat. A pražskou energetiku máme zájem, záměr, a to vlastně i uskupení, za kterým jsem kandidovala za Spolu, tak o tom mluvil kandidát na primátora, že to musíme prostě odkoupit, že je třeba nutně jednat s těmi spoluvlastníky, aby to Praha odkoupila, a to též se týká té vody. Jo, takže ve všech těchto odvětvích musí dojít k nápravě, ale kromě nápravy, myslím, že to máte zmíněno v té petici, je prostě nutné, aby se popsalo, co se stalo. Že to bylo úplně špatně, čí to bylo selhání a vlastně se popsalo, kde to je strukturálně špatně, protože když se, jak se říká, okřídlené úsloví, kdo nezná vlastní minulost, je odsouzený opak, tak tady je nutné to minimálně popsat. Nevím, jestli lze postihnout výjimky, to záleží na tom, kdy se to stalo, zda jsou důkazy, já jinak v tom svém programu, vždycky jsem to razila, že spravedlnost jako se pozná podle toho, jestli ti, co jsou lumpové a podvodníci, jestli opravdu jsou potrestáni, a to pokud možno rychle, anebo jim všechno projde jenom proto, že třeba mají velký vliv a hodně peněz. Takže jsem i proto, aby se vyšetřilo, jak se to mohlo stát, ale minimálně to musí být zhodnoceno a musí to být sepsáno jako taková nějaká černá kniha o vodě, to, co vlastně rozděl, aby se to už neopakovalo, aby bylo vidět, že to bylo nejen nemravné, asi to bylo třeba i protizákonné, jak jste teda podrobně vykreslil. Dívejte, vy jste vlastně mi vzala z úst to poslední, ta myšlenka je přesná. Poznají svou minulost, ono, já to mám trošku jinak postavené, ale logika je stejná. Pokud necháme tu lumpárnu takhle, tak si uvědomme jednu věc. Oni přijdou za, ty zastupitelé se co 4 roky mění, nebo senátoři se co 6 roků mění. A dokud to nebude opravdu koncepčně vyřešeno, za první nějaký ústavní zákon, z toho strukturovaná legislativa dál, principy, zavedené principy, které prostě řeknou, tyhle ty strategické odvětví zůstávají prostě jako veřejná služba, nebude se s tím kšeftovat. Tím pádem, když tam není ten zisk, tak ten soukromník tam nemá co dělat, už tam prostě nemá už tam nemá tu kořist, jo. A v okamžiku, kdy se budeme bavit i o tom, jak se ten soukromník k tomu dostal,
A to protiprávní jednání my opravdu prokazujeme od toho roku 2002, teď jsme čím dál tím blíž dalších rozsudků, konec konců jsme došli čtyřikrát k ústavnímu soudu, který jsme vyhráli, takže si myslím, že ty soudy nám opravdu systémem padajícího listí budou dávat za pravdu a dávají. Takže v okamžiku, kdy tohle bude zřejmé a bude koncepčně zapracováno do práce ministerstev, tak bude jasné, že všichni ti politici, kteří přijdou s nějakou myšlenkou, pojďme to zprivatizovat, tak už o čem to je, už je jasné, že ten člověk je prostě nakouslý tím koncernem a pracuje pro koncern, protože tady bude existovat, řeknu, jednoduchá brožura, která řekne tenhle ten člověk, když přichází s tímto, tak zaprvé chce měnit celý systém koncepčně, ale to už tady bylo. To už tady bylo a to je špatně. Tady tohleto, touto cestou nejdeme, ta voda musí zůstat jako veřejná služba těm občanům. V té logice, o které jsme řekli, občané to platí, tak ne, těm občanům to musí sloužit. Paní Marvanová, je poslední věc. Co jako senátor a voda, a nejenom voda, jestli se vám podaří tam dostat, co vlastně by lidi mohli od vás očekávat v Praze s vodou, tak nějak jako obecně, to jste trošku naznačila, a vlastně ten i zhodnocení toho našeho rozhovoru z pohledu toho, řeknu senátorského, nechci předbíhat a rozhodně nechci něco zakřiknout, ale když by se vám podařilo, tak jak se díváte na toto odvětví a na to, do čeho byste se ráda pustila, pokud by to šlo? Pokud to vyjde. Jednak v komunálních volbách, teď jsem byla zvolena zastupitelkou Prahy, takže to, co jsem říkala, že Praha musí usilovat o to, aby plně měla pod kontrolou a ve vlastnictví tato strategická odvětví, tedy včetně vody, tak to budu prosazovat. A pokud bych byla zvolena do Senátu, tak určitě bych podporovala, aby třeba Senát na to vytvořil nějakou pracovní skupinu, může udělat veřejné slyšení, může jako to téma otevřít mnohem víc. Důležité je, aby tam byli senátoři, kteří se o to zajímají, to samozřejmě nedokáže otevřít jenom jeden senátor, takže musí být takových víc, ale já určitě takovéto jednání Senátu podpořím. A tam byste mohl prezentovat i ty věci, o kterých hovoříte a třeba všechny ty rozsudky, které vám dávají za pravdu. Dobře, já myslím, že asi stačí. Děkuju moc za čas, který jste si proto vyhradila. Já si myslím, že pro spoustu lidí jsou to informace hodně důležité, protože v podstatě veřejně říkáte o tom, co potřebujeme všichni k tomu životu. Předem, bez ohledu na to, jestli budete zastupitel nebo jestli budete senátor, můj názor na to je takový a toho si fakt vážím, protože vím, že my jsme v Senátu byli před rokem a prostě viděli jsme je, jak v okamžiku jsme někoho informovali, jak si tam čte v mobilech, anebo když jsme poslali materiály, včetně těch rozsudků, tak jsme zjistili, že to v podstatě nikdo nečet, že tam přišly prostě nějaké zprávy z ministerstva zemědělství, které nemůže říkat nic jiného, než že všechno je v pořádku, protože oni ví, že jsou pachatelé, spolupachatelé toho protiprávního stavu. A člověk, který tam přednášel, mám v rukou důkazy, a to jsem předložil těm senátorům, že je zodpovědný řádově za 2 miliardy škod ve dvou vodárnách. Jo? To znamená, to je potom směšné, když oni se odvolávají na jeho stanovisko, že všechno je v pořádku. Říkám, no tak dobře, tak jo, tak všechno je v pořádku a za 14 dnů sedím u soudu. Takže děkuju. No. V každém případě, paní Marvanová, děkuju. Cením si toho, že jste si udělala ten čas, protože vím, že toho máte moc. Budu rád, pokud se vám tam podaří dostat, když budeme opravdu začne ta spolupráce. Budu rád, když vás tam bude co nejvíc. A samozřejmě, prosím vás, my taky nemáme patent na všechno, takže budu rád, když to bude fungovat opravdu jako spolupráce, ne jako nějaká přednáška, protože to je o ničem. Potřebujeme tu vodu řešit. Děkuju moc a ať se daří. Já také děkuju a ať se vám daří, ať se daří občanům lépe, aby měli jistotu, že ty strategické věci budou pod jejich kontrolou a budou moci to ovlivňovat a napraví se ty škody z minulosti. Takže děkuju vám za pozvání. Mějte se hezky. Já řeknu poslední věc, kterou možná můžete někdy použít. Mě spoustu lidí říká, pane Novotný, senát je na houby, je to zbytečné, vyžírka a podobně. A já říkám ne. Senát je na houby v okamžiku, kdy tam nesedí většina lidí, kteří jsou rozumní, odvážní, ochotní se vzájemně domluvit bez ohledu na to, jaké jsou politické straně. Pokud jsou tam rozumní takoví lidé a ty volíme my, tak v tu chvíli je to velmi dobrá záklopka a může přicházet ze spoustu věcmi, které jsou řešení a jsou nezávislí na těch politických, nebo měly by být hodně nezávislí na těch politických stranách. Ano, to chci právě říct, o tom neustále vedu debaty, že já
fungovat jako nezávislá. Sice spolupracují s politickými stranami, napříč mě podporuje 5 politických stran, ale oni respektují, že jsem nezávislá a mně se líbí na koncepci Senátu, že tam je hodně nezávislých osobností a i se tak chovají, ale samozřejmě mají využívat těch svých možností. Podle mě těch možností mě do toho trošku ráda vnesla a věřím, že se tam najdou lidé, kteří těm třeba věcem, podkladům, co vy říkáte, nebudou neteční. Dobře, super. Děkuji moc za tento závěr. Ať tak se daří. Děkuji. Naschle. Děkuji.